A my když teda představíme, tohle je Barnabáš, Bubulák. My jsme tady taková dvojka nejlepší. My vás provedeme naším krásným bydlením. Přesně tak, je tam krásně teplíčko, takže si můžete sundat čapky. A vy nejste vlastně tím nějakým divný, že jdeme dolů? Ty představ, to nebe bylo vždycky nahoru. Nebe vypadá přece jinak, ne? To jsou říšní duše, pojď se! Já jsem nechtěla! Co? To vy jste kradli! Vy jste byla velitelka věku, že? A vy jste vás budete nechat! Já jsem měla jít tam nahoru! Ale na další tak už to vezmeme do petla, zvedáme! Jo, ne taky! Pojďte Rusku! To ona je hra! Já nám je zpršila! Ale jak je to jdeme, no? Udělala! No tak dobře, ale udělala, pojď! Martíte dolů, no? Ne. Tak Barnabáši, už jí vážíš. No. Ona se cuká, počkej, já ti pomůžu. Podrž mi koště, protože ona se bude. Já nejdu na váhu. No to teda půjdeš. Já nestykám, já se nepatřím. Koukej, ma se dalo. Já se nepatřím. Ke mně pojď. Kubáku, hele, je na čem. Počkej, jak se píše K? To je asi, je to z G? Jo, podívej. Jsme přivedli nový hříšníky. Tak se jim pojďme podívat. Kasturek, který kotel je volnej? Nevíš. Šéfe, devítka, říkali, že devítka je volná. Výborně, to mě strčte do devítky. Devítka, kdo jde na devítku? Kdo má číslo 9? Tak je necháme všechny svlíknout a bařit kotli tak dlouho. Lucie, ať to tady nekřičí. Tak, hříšníci. To někam pryč. Já chci mít svůj klid. Protože je super starý a chce mít svůj klid, tak to nebudeme prodlužovat. Takže všechny vás odsuzujeme do pekla. Pryč. Není zvykem, aby svatá noha vstoupila na ani nechci říkat, čeho to je. Vy jste zapomněli na smlouvu mezi nebem a pekly, kde se upravuje definice hřích a přestupek. My možná o té smlouvě nevíme. No, protože nečtete. Ty nečteš? To děti podle této smlouvy. Já to zapomněl před 300 lety. Ty jsi tu smlouvu nepřečet. Přečet, ale zapomněl. Tak to je rozvod. Děti, ten Hastrman má těch duší víc než ty. Jaký Hastrman? Ten ze Strafáčů. No nic, asi se přestěhuju. Ještě mám opravdu plný zuby. Víte co? Sebejte si to všechno pryč. No to si ze mě děláš legraci. A no. Tady my si ji vezmeme. Kostičky máme taky, ano. Kostičky nebo to? Máme karty, ne, asi. Tak rozdej.